To byla úžasná píseň. Je skvělé, jak Bůh koordinuje program. Ta píseň koresponduje s mým tématem z knihy Zjevení. Dobrý večer všem. Támhle vidím svoji manželku. Je úžasné být opět sekvel na našem táborovém setkání. Právě zde jsem před několika lety na svém prvním táboře potkal svoji manželku. Na těchto setkání se přihodí spousta událostí. Někteří z vás vědí, že náš syn se narodil zrovna uprostřed mého tehdejšího kázání. Pán Bůh je tak dobrý a jsem moc rád mezi vámi na tomto táborovém setkání v Kalifornii. Pokud máte své Bible, zvu vás, abyste je otevřeli v knize Zjevení, 13. kapitole. 13. kapitola. Pokusím se spustit mou prezentaci na plátně. Tady to máme. Můžete vidět nadpis mé dnešní úvahy. Připravte se na znamení šelmy. Toto je dnešní večer naše téma. Sepněme společně ruce k modlitbě. Drahý nebeský Otče, jaká je to přednost být zde s tvým lidem na tomto táborovém setkání. Velice děkuji, že zachováváš život můj i život mé manželky, že jsi nám dal dvě krásné děti a možnost být zde. Prosíme tě, když otevíráme své Bible, když otevíráme knihu Zjevení, aby Duch Svatý promlouval k našim srdcím a pochopili jsme, co se právě teď děje ve světě kolem nás a jak vše ukazuje na blízký příchod tvého milovaného syna Pána Ježíše. Prosím, požehnej nám a připrav nás na události, které přijdou na tento svět. Modlíme se v Ježíšově jménu. Amen. Jste na toto připraveni? Psal se rok 1995, kdy jsem vedl přednášky o proroctví v oblasti Washingtonu. Pamatuji si to jako dnes, jezdil jsem na setkání tam a zpět a v dáli viděl tuto horu. Tuto velmi impozantní horu svaté Heleny. Víme dobře, že se jedná o sopku. V roce 1980 se začala tato vulkanická hora velmi aktivně probouzet. Počalo se z ní kouřit a po celé oblasti byli lidé varováni. Pokud žijete někde v blízkosti této hory, musíte odejít pryč, protože tato hora je připravena na výbuch. Většina lidí se podle varování zařídila, ale byl tu jeden člověk, který se jmenoval Harry Truman. Nejednalo se o minulého prezidenta Harry Trumana. Tento muž žil už dlouho na úpatí té hory a řekl si, já pryč nepůjdu. Zůstanu tam, kde jsem. Nemyslím si, že ta hora bude soptit jinak než dříve. Nakonec explodovala a tělo pana Trumana nikdy nenašli. Spekulace říkají, že se nachází někde na úpatí hory, na dně jezera. Tak dopadl pan Truman, protože odmítl přijmout varování. Chtěl bych nazvat naše studium Hora Zjevení 13, protože mé přesvědčení je, že tato hora tryská, že tato hora se rozprašuje, tato hora kouří. Všude kolem nás probíhají události a nebude trvat dlouho a tato závěrečná proroctví této hory explodují. A Bůh chce, abychom byli připraveni. Byli připraveni na příchod Ježíše. Špatnou zprávou je, že před námi zůstává doba soužení. Ale dobrou zprávou je, že Ježíš svůj lid přes toto období přenese a že přijde. A já věřím, že jeho příchod je velmi blízký. Ježíš nás chce odsud vzít. Rád bych vychovával své děti v nebi. Našemu synovi je téměř 11 let a mou nadějí a modlitbou je, aby Ježíš přišel předtím, než bude teenager. V to doufám.
A věřím, že Bůh nás i přes toto nebezpečné období převede. Pojďme do Zjevení 13. kapitoly v našem studiu Bible. Zjevení 13. kapitola, verš 1. Jan říká, i postavil se na písku u moře. A co viděl? Viděl šelmu, vystupující z moře. A ta šelma má mnoho charakteristik, rychle to přejdu. Když čtete 5. verš, vidíte, že tato šelma má ústa mluvící velké věci. Když se podíváte do 7. verše, zjistíte, že tato šelma rozpoutala válku proti božímu lidu, proti svatým. Ve verši 7 se dále dozvídáme, že této šelmě bude dána autorita nad každým kmenem, lidem, jazykem a národem. A verš 3 nám říká, že celý svět bude nakonec v údivu a úžasu nad touto šelmou. Dnes večer řeknu některé věci, které mnohé z vás budou šokovat. Nevím, zdali je zde někdo, kdo není adventistou 7. dne. Toto je zjevně adventistický tábor, mnoho lidí jej sleduje v televizi. Není pochyb, že máme tedy smíšené publikum. A já se chci podělit s vámi o perspektivu nás, adventistů 7. dne, z pohledu biblického proroctví. Poznáme, jak rozumíme knize Zjevení. A budu vykládat přímo z Bible a spolu se podíváme kolem a uvidíme ty věci velmi jasně. Mým přesvědčením je, že máme ovšem hovořit v lásce, máme být diplomatičtí, jak to jen jde, ale také zde je někdo, který řekl v předchozích večerech a namítl, že máme říci pravdu. Je to tak? Celou pravdu, nic jiného než pravdu. V tom nám, Bože, prosím, pomoz. Pokud studujete historii, zjistíte jednu skutečnost. Máme tu obrázek s několika protestantskými reformátory. John Wesley, zakladatel metodistické církve, Martin Luther, zakladatel luteránské církve, John Calvin, zakladatel presbyteriánské církve. A když se podíváte na fakt z historie, tak většinová protestantská náboženství, jako luteráni, baptisté, metodisté, presbyteriáni, po 400 let, od 15. až do 18. století, při studiu Zjevení 13. kapitoly a studiu biblických proroctví interpretovali první šelmu ze Zjevení 13 jako symbol římské církve. Myslím tímto systém římské církve, protože si myslím a doufám, že i většina z nás je přesvědčena, že v římskokatolické církvi je mnoho nádherných lidí a mnoho z nich půjde do nebe. Věříte tomu? Já také. Takže zde nemluvíme o jednotlivcích, ale o systému. A pokud opravdově studujete proroctví, tak ono proroctví je sladěno se systémem a systém se vzdálil od Bible. A dělal to velmi dlouhou dobu. Takže zde je první šelma ve Zjevení 13. kapitole. Avšak je to ještě další šelma, která vystupuje na povrch ve verši 11. Zjevení 13. kapitola, verš 11. Jan říká, a uviděl jsem jinou šelmu vystupovat ze země. Měla dva rohy jako beránek, ale mluvila, jak? Mluvila jako drak. Pokud bychom měli dostatek času, podívali bychom se do Daniela 7. kapitoly, která popisuje čtyři šelmy a verš 23 specificky vysvětluje, co tyto šelmy proroctví reprezentují. Nemusíme si typovat a spekulovat jako kouzelníci. Daniel 7.23 jasně říká, že čtvrtá šelma je čtvrté království na zemi. Ta šelma představuje velký národ. V proroctví je první šelma nábožensko-politickým národem a druhá šelma vystupuje ze země. Projdu to rychle. Vlastně jsem k tomu napsal několik knih. Pokud budete chtít, můžete si je zakoupit v knihkupectví. Máme knihu Antikrist identifikován. Další se jmenuje Spojené státy v biblickém proroctví. Všechny jsou v knihkupectví. Takže tato druhá šelma vystupuje ze země, neboli z pouště, má dva rohy znázorňující rozdělení mocností. Tyto rohy nemají na sobě žádné koruny, jako u první šelmy. Její rohy ukazují, že druhá šelma není ovládána králi,
ale vedoucími zvolenými demokracií. Je to také šelma podobná beránku. Bible říká, že je podobná beránku, avšak není pravým beránkem. Beránka v Bibli představuje pouze Ježíš, ale tato šelma je podobná beránku a projevuje náboženské prvky. Ovšem to se změní. Zruší a nakonec písmo říká, že tato moc bude mluvit jako drak. A když dáte pucle dohromady, adventisté sedmého dne věří, že první šelma představuje římskou církev a druhá šelma představuje Spojené státy. Když půjdete ve Zjevení 13. kapitole do dalšího verše, do verše 12, zjistíte, že obě šelmy začínají spolupracovat tím více. Čím rychleji se blížíme konci této doby. Verš 12 se odkazuje na druhou šelmu, podobnou beránkovi, která bude vykonávat pravomoc první šelmy a bude nutit zemi a její obyvatele, aby se klanili té první šelmě, jejíž smrtelná rána byla uzdravena. Takže 12. verš nám říká, že druhá šelma reprezentující nejmocnější politický národ na zemi bude spolupracovat s první šelmou, která reprezentuje nejmocnější nábožensko-politickou organizaci na zemi. A Bible říká, že druhá šelma bude nutit lidi, kteří žijí na zemi, aby se klanili první šelmě, jejíž smrtelná rána byla vyléčena. A pokud se podíváte do 16. verše, přečtete si, že druhá šelma nakonec bude nutit všechny, malé i velké, bohaté i chudé, svobodné i otroky, aby přijali znamení na jejich pravou ruku nebo na čelo, aby nikdo nemohl kupovat ani prodávat, leda, že by měl znamení. Jméno šelmy nebo číslo jejího jména. Studoval jsem pozorně toto proroctví a všimněte si toho slova všechny. Je řečeno, že druhá šelma bude nutit všechny, aby přijali znamení šelmy. A aby tento úkol mohla druhá šelma zvládnout, tak musí být super velmocí na planetě Zemi. Musí mít mnoho politického vlivu. A co je tedy znamení první šelmy? Držte se na svých židlích, pokud jste předtím neslyšeli, co vám teď řeknu. Je naprosto zjevné, že jako adventisté sedmého dne, a předpokládám, že většina zde jsme adventisté, chodíme do shromáždění v sobotu a ne v neděli, proto se jmenujeme adventisté sedmého dne. A také není žádným tajemstvím, že většina křesťanů dnes jde do shromáždění v neděli, což Nový zákon a slovník a encyklopedie nazývá prvním dnem týdne. Takže po sedmém dni následuje první den týdne. Proč tedy dnes většina velmi upřímných křesťanů po celém světě zachovává první den v týdnu namísto sedmého dne? Což je den, který Bůh označil v deseti přikázáních. Mám zde knihu Katolický katechismus, obsahující katechismus katolických doktrín. Byla napsána Petrem Giermanem a vydána v roce 1946. Na straně 50 je napsáno otázka. Který den je sobota? Odpověď. Sobota je sedmý den. Otázka. Proč zachováváme neděli místo soboty? Odpověď. Neděli místo soboty zachováváme, protože naše katolická církev přenesla posvátnost soboty na neděli. Takže římská církev sama říká, že změnila den. A nejen to, pokud studujete historii a podíváte se na některá oficiální prohlášení římské církve, najdete zde velmi jasně zdokumentované prohlášení v dopise z 11. listopadu 1895 od kardinála Gibbona, což byl velmi známý katolický kardinál v Americe v pozdních letech 18. století. A tento dopis napsal jeho kancléř C.F.
Thomas a řekl toto. Samozřejmě, že katolická církev tvrdí, že změna ze soboty na neděli byl její čin. A tento čin je co? Je znamení její církevní autority v náboženských věcech. Dovolte mi teď ukázat vám něco, co jsem přinesl až ze severu Idaha. Nosím to často sebou. Moje manželka mě přesvědčuje, abych tyto desky dával do kufru a posílal je poštou místo toho, abych je nosil v příručním zavazadle ze semináře na seminář. Je komické pozorovat zaměstnance u letišní kontroly, když zavazadlo projíždí monitorovací přepážkou. Dívám se na jejich tváře a vidím, jak vyklují oči. V zápětí se podívají na mě a říkají, je to, co si myslíme, že to je? Mohou tam přímo číst 10 božích přikázání. Jednou je chtěli vyndat a přeskenovat, aby se ujistili, že v nich není exploze. Říkám jim, to je to nejmorálnější zavazadlo, které kdy uvidíte. Držím teď tyto dvě desky zákona, které byly podle 2. Mojžíšovi 31.18 napsané božím prstem. 10 přikázání božího zákona je naprosto odlišným zákonem, který kdy byl na planetě Zemi napsán. Odlišný je proto, že byl napsán vlastním prstem božím. A když se podíváte na 4. přikázání, je nad slunce jasné, že Bůh zde napsal svým prstem pamatuj, pomni, nezapomeň, pamatuj na sobotní den, abys jej světil. A Bible říká, že 7. den je sobota, patřící Hospodinu. Pro mě je toto velmi působivé. A římská církev dále říká, změnili jsme sobotu na první den v týdnu. A skutečnost, abychom to mohli udělat, je znamením naší autority jako pravé církve. Já však nepřijímám tuto autoritu. Věřím, že Boží zákon je větší než slova a činy jakéhokoliv člověka. Boží zákon je Boží zákon. A 7. den je v něm představen jako přikázání Hospodina. A je to jediné přikázání, ve kterém Bůh říká, pamatuj, nezapomeň. Ukážu vám teď některé zajímavé věci. Podíváme se zpět do Bible, 13. kapitoly Zjevení, 16. verše a zde je psáno, že jednoho dne toto znamení, které vysvětlujeme jako znamení římské autority, bude vynuceno pro všechny lidi na této zemi. Jinými slovy, jestliže adventisté 7. dne mají pravdu v našem vysvětlení proroctví a to, co vám teď říkám, je v skutku adventní oficiální pohled, není to bludný pohled, tomuto jako lid věříme, a když jsme přesvědčeni o tom, že je to pravda, tak můžeme v určitém bodě očekávat, že tu bude nedělní zákon, bude vydán národní nedělní zákon a po celém světě bude prosazován. Ale je něco takového možné v této generaci? Pojďme se na to podívat. Dovolte mi předat vám zajímavé informace. Toto je fotka papeže Benedikta XVI. A papeže Františka, jak mluví o době, kdy se Benedikt rozhodl rezignovat. Nevím, zda o tom víte či ne, ale papež obvykle nerezignuje. Je v úřadu na celý život. Ale Benedikt se rozhodl, že je čas odstoupit, poněvadž prožil velmi zajímavou a neobvyklou zkušenost. Už titulek jednoho katolického článku z roku 2013 hodně napovídá. Papež Benedikt oznámil, že jí sám Bůh vyzval, aby rezignoval na základě mystické zkušenosti. Benedikt zde popisuje určitou vnitřní zkušenost, na základě které uvěřil, že samotný Bůh mu řekl, aby odstoupil, poněvadž je čas uvolnit místo pro někoho jiného. A ten samý den, kdy ohlásil svoji rezignaci, což šokovalo celý katolický svět, věřte nebo nevěřte, uhodil do vatikánské baziliky dvakrát blesk. A toto není fotka z Photoshopu, je to skutečné.
U fotky je napsáno, den, kdy papež Benedikt XVI. Ohlásil svou rezignaci, šokoval svět. A tato fotka se rychle šířila. Já nejsem prorok, ale když jsem o tom přemýšlel, vypadá to, že je docela možné, že to bylo znamení zhůry označující, že Bůh zmáčkl knoflík ve svém prorockém scénáři, který v zásadě rozpoutal závěrečný sled událostí. Potom, co se toto stalo, věci dostaly rychlý spát a začínaly rychle do sebe zapadat jako mozaika. Ten samý večer, kdy římský biskup George Mario Bergoglio přijal rozhodnutí stát se dalším papežem, jiný katolický server s článkem z března 2015 uvádí výrok nyní už Františka. Večer při mém zvolení jsem vnímal blízkost Boží, která mi dala velký pocit vnitřní svobody a klidu a tento pocit mě nikdy neopustil, citoval kardinál nového papeže. On sám měl rovněž jakousi mystickou zkušenost v den, kdy byl zvolen papežem. Ve skutečnosti byla ta zkušenost tak dramatická, že jeho sestra v jednom interview prohlásila, já toho člověka nepoznávám. To je přece k nevíře, nepoznává osobnost svého vlastního bratra. Zde jsou dvě fotky, fotka před a po. Tak to vypadal jako kardinál a tak to vypadá jako papež. Dost význačné. A nejen to, zde je několik informací. Papež František je vůbec prvním papežským jezuitou, zároveň je také nejpopulárnější osobou na světě. Kdo dnes dokáže shromáždit největší zástupy? Není to Barack Obama, není to Oprah Winfrey, není to Mickey Jagger, není to žádná rocková hvězda, je to papež František. Má ten nejvlivnější sociální účet Twitteru na planetě. Je extrémně populární. Byl pozván mluvčím Bílého domu, což pravděpodobně víte, aby promluvil ke společnému setkání Kongresu Spojených států 24. září. Takže František brzy navštíví Ameriku. A nejen to. Den poté promluví ke Spojeným národům a na ulicích se říká, že shromáždění v New Yorku Spojených národů, ke kterým František promluví, bude pravděpodobně největší shromáždění světových vůdců v dějinách lidstva. Všechny tyto věci jsou pro nás velmi význačné. Dovolte mi říci proč. Tento článek vyšel asi před rokem, 6. července 2014, Associated Press vytisknul článek s nadpisem Držet otevřené obchody v neděli není pro společnost přínosem, říká papež František. A článek pokračuje, papež František říká, že otevřené obchody o nedělích není pro společnost přínosem, protože priorita by neměla být ekonomická, ale lidská a zaměření by mělo být na rodiny a přátelství, ne na komerční vztahy. Není žádným tajemstvím, že papež František je silným propagátorem zachovávání neděle. Pouze před pár týdny bylo papežem vydáno 184 stran jeho encykliky, rovněž přeloženo do mnoha jazyků na světě a šířeno hlavními médii. Všichni netrpělivě čekali na její obsah. Zde je článek ze dne 18. června 2015 z populárního deníku New York Times. Titulek hlásá. Papež František v rozsáhlé encyklice volá k pohotové akci ke klimatickým změnám. A pod tím článek z Vatikánu říká, papež František ve čtvrtek vyzval k radikální změně politické, ekonomické, aby individuální životní styly konfrontovaly degradaci prostředí a změnu klimatu ve spojení s ostrou kritikou konzumu a nezodpovědného rozvoje s výzvou k rychlé a spojené globální akci. Takže tato encyklika pojednává o tématu změny klimatu. Jednoduše říká, že pohromy, tornáda, zemětřesení, extrémní změny počasí a hrůzy, které na této planetě vidíme, jsou zde díky takzvanému globálnímu oteplování, které souvisí se zvýšeným množstvím uhlíkových emisí vycházejících z planety.
a ve své encyklice nabízí doporučení. Ten den, kdy se encyklika dostala do zpráv, státní oddělení USA vydalo tiskovou zprávu. Nadpis zněl Encyklika papeže Františka k prostředí. Píše se tam, jeho mocná encyklika vyzývá k běžné reakci na kritickou hrozbu klimatické změny a předkládá ji pro náš domov. Jeho výzva ke všem náboženstvím, aby všichni spolupracovali, odráží pohotovost k problému. A na konci se dočtete, devastace má dopad na změnu klimatu, jako teplé vlny, ničící záplavy, zvyšování hladiny u pobřeží moře. Historické sucho, to vše se už děje, ohrožuje obydlí všech lidí a visí na něm život ostatního stvoření. Máme zodpovědnost se postavit tomuto problému a předejít nejhorším dopadům. V zásadě tedy jeho encyklika, můžete si ji přečíst na internetu, tady je její fotka, obsahuje různá doporučení a způsob, jakým se lidé na světě mohou sejít a vynaložit určitou iniciativu, aby šli směrem k uzdravení planety, k lepší péči o zemi ovlivňující změnu klimatu, aby život na planetě Země byl lehčí. Encykliku jsme po jejím vydání přečetli a našli tam v sekci 237 přímo uprostřed silnou výzvu od papeže Františka světu. Tato encyklika není jen pro katolíky, ale pro každého člověka na Zemi, aby zachovával neděli jako součást globálního řešení k uzdravení planety. A tady je vzpomínaný citát. Neděle, stejně jako židovská sobota, by měla být dnem, který uzdraví náš vztah k Bohu, k sobě samým, s druhými a se světem. To je to, co papež řekl. Jednoduše říká, toto je součást toho, co bychom měli udělat, abychom pomohli změně klimatu, aby pohromy, které se na Zemi stupňují, postupně klesaly. Je to změna klimatu propojená s pohromami, jež jsou propojené s nedělí. Zde máme citát od nepatrné ženy, která žila v 19. století. Drobná žena se jménem Ellen Gould Whiteová, kterou adventisté 7. dne stále respektují, alespoň my všichni ano, respektujeme její spisy, věříme, že Bůh dal této ženě dar, který měl ukazovat na Bibli, měl nám zároveň pomoci porozumět Božímu slovu a vyzvednout Ježíše. Také to hodně napsala o zjevení 13. kapitole a biblickém proroctví a ve svém nejvelkolepějším díle v knize Velký spor najdeme citát, jež byl publikován v roce 1911 před více jak 100 lety. Na straně 605 napsala, budou tvrdit, že nesvěcením neděle lidé urážejí Boha a že tento hřích přivolává pohromy, které neustanou, dokud nebude přísně vyžadováno zachovávání neděle. Takže ona se dívá do budoucnosti, do doby pohrom, kdy ze středu vystupuje neděle jako součást řešení, zjevného řešení, řešení z lidské perspektivy, které pomůže vyřešit problémy tohoto světa. Ukážu vám teď něco velmi zajímavého. Ve stejný den, kdy vyšla papežova encyklika, vyzývající lid po celém světě k nápravě, v ten samý den vyšel z Bílého domu, z kanceláře prezidenta Obamy, výtisk jako reakce a odezva na papežovo dílo. Prezident napsal, cituji, vítám jeho svatost, papežskou encykliku a hluboce si vážím papežova rozhodnutí, aby případ byl jasně, mocně a s plnou morální autoritou jeho pozice probrán v souvislosti globální změny klimatu. Zjevení 13.7. Podívejte se do své Bible, podívejte na zprávy a podívejte se zpět do své Bible. Ve zjevení 13.7 některé Bible uvádějí moc,
ale v Bible krále Jakuba je slovo autorita, zde tedy čteme, a byla jí dána autorita nad každým kmenem, lidem, jazykem i národem. Tady je prezident Obama, který se odkazuje na papeže Františka a říká s plnou morální autoritou své pozice, já podporuji jeho encykliku o změně klimatu. A nejen to, když čtete dále toto prohlášení, Obama říká, věřím, že Spojené státy musí být v tomto úsilí lídrem, vůdcem v provedení doporučení při řešení s prostředím a změně klimatu. Bratři a sestry, tady se přehrává zjevení 13 přímo před našima očima. Zjevení 13, verš 12 říká, že druhá šelma bude propagovat první šelmu a povede nakonec k vynucování znamení první šelmy. A neděle je v encyklice. A prezident Obama řekl, že Amerika musí být lídrem a pomoci provést papežova doporučení. Sledujete mě? Někdo řekl wow. Přesně tak, dovolte mi dát vám několik dalších wow. Ellen Whiteová napsala ve své kompilaci poslední události na straně 135, že cizí národy budou následovat příklad Spojených států. A když oni vedou, tak stejná krize přijde na náš lid ve všech částech světa. Takže i ona říká, že Amerika bude lídrem. Znovu připomínám slova prezidenta Obamy. Věřím, že Spojené státy musí být v tomto úsilí lídrem. Bingo. Proroctví a slova nepatrné ženy, která byla Bohem inspirovaná, aby nám poukázala na biblická poselství a pomohla nám tak porozumět, co se děje ve světě. Zde je článek z Fox News. A mohl bych tu mít několik takových článků, vycházejí v těchto dnech rychle za sebou. Udělejme z neděle den odpočinku v zájmu Boží lásky. A další článek, který vyšel z The Guardian, titulek píše Zvolněná neděle. Jednoduché řešení pro globální oteplení. Jinými slovy, pokud chceme čelit globálnímu oteplování a změně klimatu, pokud chceme iniciovat různé aktivity na Zemi ke zlepšení života na planetě, měli bychom zvolnit a začít lépe zachovávat neděli, protože když to budeme dělat a nepůjdeme v neděli do práce, bude méně karbonových emisí vycházejících z aut, méně podniků, obchodů a to vše ovlivní prostředí a změnu klimatu. A my tak pomůžeme planetě snížit pohromy, jež se kolem nás tolik stupňují. To je argument, který se nyní prezentuje. Tady je prohlášení, které šokovalo mnoho lidí. Článek z CNN, kde senátorka říká, docházka do kostela by měla být povinná. To vyšlo v pátek 27. března 2015. Tady vidíte zblízka fotku té ženy, jmenuje se Sylvia Allen, je republikánskou arizonskou senátorkou. 27. března 2015 CNN psalo, že v průběhu debaty o zákonu o zbraní se arizonská senátorka Sylvia Allen ptala, jak se v této zemi vrátíme k morálnímu znovuzrození. Já nevím, protože náboženství je všude kolem narušováno s každou příležitostí, kterou máme. A můžeme to sami vidět. Náboženství je narušováno. Nejvyšší soud 26. června vydal soudní rozhodnutí, které se týkalo manželství. Je to tak? Který den vytvořil Bůh manželství? 6. dne stvořitelského týdne. A další den byla sobota. A nejvyšší soud vydal soudní rozhodnutí, jež má dopad na manželství, které Bůh dle Bible stvořil. A já věřím, že toto je po sobě jdoucí běh. Manželství šestý den, další den je sedmý den. A uvidíme nejvyšší soud, jaká další rozhodnutí provede. Nevím přesně, kdy to bude, ale nejsme od této doby daleko. Bude mít dopad na sobotu. Tato žena pokračovala. Možná bychom měli debatovat o zákoně,
který by vyžadoval, aby každý Američan navštěvoval církev dle svého výběru v neděli. Tak toto řekla. Později od tohoto výroku odstoupila, protože vyvolal rozruch, lidé posílali mnoho dotazů, ovšem bez ohledu na to, co řekla potom, je šokující, že to vůbec řekla. To bylo 27. března 2015. A nejen ona, i jiní takto hovoří. Takovéto prohlášení nepřichází jen tak od někud. Přichází cílení. Lidé se staví do fronty se spoustou dalších prohlášení ohledně situací, jež právě probíhají. Zpět k papežově encyklice. Sekce 206 se zmiňuje o tom, že lidé na zemi mohou změnou životního stylu přinést zdravý tlak na ty, kteří vládnou politickou, ekonomickou a sociální mocí. Jednoduše to je hnutí, které se pokouší motivovat masy, aby se pokusili ovlivnit zákony tak, aby samotné vlády vydaly zákony týkající se změny klimatu a doporučení, která jsou v encyklice. Ve velkém sporu strana 592 Ellen Whiteová napsala, dokonce i ve svobodné Americe, vláda a zákonodárci ve snaze zachovat si přízeň veřejnosti vyslyší všeobecné volání po zákonu, který bude vynucovat svěcení neděle. Nakonec nedělní zákon nepřejde ze zhora dolů, přejde ze zdola nahoru. Vyjde od lidí, kteří ve strachu při pohledu na prostředí, pohromy a na to, co se děje na planetě, poslechnou člověka, který má nejmorálnější autoritu na planetě, a tím je papež František. Dívají se na encykliku, vnímají dění kolem sebe a nakonec, když se situace vyhrotí, ten tlak bude působit na zákonodárce. Jak říká velký spor, jak říká encyklika, dáte je vedle sebe a zapadnou jako klíč do zámku. Ta nepatrná žena měla pravdu. Měla pravdu. To, co napsala, souhlasí s tím, co je v encyklice. Vše se to děje přímo před našima očima. Článek, který vyšel 28. dubna 2015 v Lord's Day Alliance USA, což je sponectví různých církví a jednotlivců, kteří protlačují nedělní zákon. Titulek zní Neděle jako znamení křesťanské jednoty. Mohl bych zde donekonečna ukazovat další a další výroky, skládat článek vedle článku a zjistili bychom, že to, co nám bylo řečeno a události, které jsme očekávali dlouhá léta, začínáme vidět přímo před našima očima. Sledujete mě? Řeknu vám, bratři a sestry, děje se to. Děje se to přímo před námi. A Bůh chce, abychom rozuměli tomu, co se děje. V knize Velký spor, strana 605, dále čteme. Lidé, kteří hlásali poselství třetího anděla, byli často považováni za panikáře. Tehdy si lidé mysleli, toto je nesmysl, v Americe nemůže být nikdy nedělní zákon a už vůbec ne po celém světě. Ale sestra White pokračuje, když se však začne mluvit o vynuceném zachovávání neděle, bude zřejmé, že se blíží událost, o níž lidé tak dlouho pochybovali a v níž nevěřili. Poselství třetího anděla pak bude mít dosud nepoznaný účinek. To je úžasný citát. V minulosti před léty jsem byl často dotazován. Lidé se mě ptali, pastore Wolbergu, co si myslíš? Jak blízko jsme nedělnímu zákonu? Myslíš, že se to stane brzy? A nebo ještě ne? A já jsem obvykle odpověděl, když uvidím, že se o neděli diskutuje ve zprávách, když se o ní bude diskutovat ve Fox News, CNN, ABC, NBC, a když uvidím diskuze a debaty probíhat přímo a otevřeně, tak budu vědět, že jsme velmi blízko. A ptám se, začínáme vidět tyto debaty, jež se právě teď odehrávají. Toto není normální doba. Toto není obvyklé.
Mluvili jsme s Kristýn k našim dětem, Setovi je 10 a Bi má 7. Na základě toho, co se teď děje ve světě, myslíme si, že nebudete muset jít na vysokou. Samozřejmě, že nejsme proroci, nevíme to jistě, ale vše nasvědčuje, všechno nasvědčuje tomu, že jsme v závěrečném údobí událostí. Ano, sláva Bohu, přesně tak. A řeknu vám, že pro ty, co chtějí odsud pryč, je to skvělá, fantastická zpráva. Špatná zpráva je, že před námi je doba soužení, avšak dobrá zpráva je, že Ježíš bude s námi a přenese nás přes to těžké údobí až do konce. Ano, haleluja. Bůh je velký a mocný. Doba letnic měla takovou moc proto, že předpověděná událost se naplnila a zaujala první místo. Ježíš právě zemřel a vstal z mrtvých a Petr kázal o této události a moc ducha byla přítomna v síle a moci, jaká dosud nebyla známa. A na takovou mocnou událost se těšíme i my v závěrečných dnech. Pozdní déšť, moc ducha svatého, bude nejmocnější tehdy, když situace, které jsme předpovídali, se budou odehrávat přímo před našima očima. Trojandělské poselství pak bude mít dosud nepoznaný účinek. Sláva Pánu. Třetí poselství je ve Zjevení 14. kapitole. Zjevení 14, verš 9. Bible říká, a jiný třetí anděl je následoval a volal. Jakým hlasem? Mocným hlasem. Srozumitelným hlasem. Ano, měli bychom být diplomatičtí, jak je to jen možné. Měli bychom být srdeční, respektující. Ale měli bychom předat poselství tak, jak je napsáno v Bibli. Mocným hlasem. Kdo se klaní šelmě a jejímu obrazu a přijímá znamení na čelo či na ruku? Čelo představuje mysl, ruka činy. Ten bude také pít z vína božího hněvu. A pak je popsáno, co se stane těm, kteří přijmou znamení šelmy a verš 12 říká, zde je trpělivost svatý, zde jsou ti, kteří zachovávají boží přikázání a mají Ježíšovu víru. Whitehorse Media má také několik brošur o sobotě a znamení šelmy. Jsou to malé brošury na rozdávání. Jsou velmi praktické a pomáhají porozumět trojandělskému poselství. A my máme nést toto poselství. Musíme to dělat. Pokud to neuděláme, tak kdo jiný? Kdo to udělá? Ježíš řekl, že kameny budou mluvit. Chci, abyste něco věděli. Verš 12 říká, zde jsou ti, kteří zachovávají boží přikázání. Když se bude hojně mluvit o nedělním zákonu a nakonec v době globální krize budou lidé naslouchat encyklice papeže Františka, jeho vedení a morální autoritě, zjevné morální autoritě a neděle bude vynucena, zákonem územně a po celém světě, co budeme dělat? Co budeme dělat? A co řekneme? Bible říká, že máme vyzdvihnout boží zákon. Máme pozvednout boží přikázání. Zde jsou ti, kteří zachovávají boží přikázání. Hodně jsem o tom přemýšlel a studoval v Bibli místa, kde všude v Novém zákoně Ježíš cituje starý zákon. Středem božího zákona je milovat Boha z celého srdce, duše, mysli a síly a milovat bližního jako sám sebe. To jsou lidé, které Bůh nyní vychovává. Připravuje lidi, aby jej milovali, milovali svého bližního jako sami sebe, ať je to kdokoliv, ať to jsou baptisté, adventisté, katolíci, metodisté, muslimové, republikáni, demokraté, černí, bílí... Ať nám Bůh pomůže. Bůh miluje všechny. Tady je něco, co je velmi, velmi důležité. Pro mě je to střed všeho. A sice je to skutečnost, když boží zákon pozvedneme výš a výše uprostřed světa, jenž se rozpadá kvůli hříchu.
A když nám Duch Svatý ukáže, že jsme porušili 4., 3., 2., 1., 5. až 10. přikázání a nemilovali jsme Boha celým srdcem, nemilovali jsme bližního jako sami sebe, když budeme přesvědčeni, že jsme hříšníci, kteří porušili Boží přikázání, potom, bratři a sestry, koho potřebujeme? Koho potřebujeme? Kdo bude vyvýšen výš a výše a ještě výše, aby se lidé dívali na něho a poznali, že on je jedinou nadějí pro svět ztracených hříšníků. Je to Ježíš. Bůh pozvedá svůj zákon, abychom mohli ukázat lidem na jejich hříchy a přivedli je ke Spasiteli, který miluje všechny, včetně mě a tebe. Nás všechny. Bůh nás všechny miluje. Potřebujeme mít tuto lásku v našich srdcích. Měli bychom být připraveni na to, co se stane. Whitehorse Media je velmi motivováno k vytváření zdrojů. Máme malý leták, který pošleme do Remnant a bude distribuován po celé zemi, až zde v září bude papež František. Máme DVD, závěrečná krize země. Velmi silné. Týká se všech těchto hlavních problémů. Máme dva newslettery s názvem Budou tu znamení a Čas je blízko, jsou zdarma. Máme jich tu na stánku tisíce. Chceme je rozdávat. Vezměte si je, čtěte a můžete je pak dát svým přátelům. Naše služebnost natáčí. Modlete se za nás. Pětidílnou sérii s názvem Připravte se na krizi nedělního zákona. Jakmile to budeme mít hotové, bude to dostupné tak, abychom všem mohli předat jednoduché praktické zdroje a pomoci lidem pochopit, co se děje, co říká Bible, porozumět 10 přikázáním a nakonec si uvědomit, že Ježíš je naší jedinou nadějí. Před nějakým časem mě velmi zasáhla skutečnost, že prst, který napsal zákon do kamene, byl na ruce, která byla probodená na kříži pro mě. A já věřím, že milost a kříž a milost a láska našeho Stvořitele, visícího na kříži, je to, co zlomí lidská srdce. Dotkne se jich to. Uvidí Ježíše, jeho kříž, jeho lásku a budou muset udělat rozhodnutí. Chceme Ježíše, nebo chceme šelmu? Chceme Bibli, nebo chceme tradice člověka? A Bůh si přeje, abychom toto poselství hlásali mocným hlasem v těchto závěrečných hodinách lidské historie. Věřím tomu celým svým srdcem a jsem nadšený, že mám tu šanci být zde dnes večer a sdílet se o tyto jednoduché, základní, silné pravdy s vámi. Chci vám ukázat ještě jeden citát. Ve Velkém sporu, strana 608, je nám řečeno, zblížící se bouří mnozí z těch, kdo sice přijali poselství třetího anděla, ale nenechali se posvětit poslušnosti pravdy, vzdají se svého názoru a přidají se k odpůrcům. Já doufám, že se to nestane zde nikomu z nás. Avšak ten citát dále praví, že když bouře udeří, bude tu velká skupina těch, kteří nejsou zakotveni v Bibli. Nejsou zakotveni v Ježíši, nejsou zakotveni v jeho milosti, nejsou zakotveni v jeho lásce, moci a jeho slovu. A když krize udeří, odejdou. Ale bude zde další skupina lidí, kteří jsou venku a přijdou dovnitř. A ti, kteří stojí uvnitř a mají Ducha Svatého, předají těm venku poselství. A ti, kteří jsou venku, přijdou dovnitř. A někteří, kteří jsou uvnitř, půjdou ven a mnoho těch, kteří jsou venku, přijdou dovnitř a ti, kteří přijdou dovnitř a ti, kteří zůstanou uvnitř, společně projdou. Haleluja. A já jsem rozhodnut, že zůstanu uvnitř, zůstanu v pravdě, v písmu, v Ježíši a budu se držet vírou.
Toto je velmi silná informace. Bůh si přeje a touží, abychom byli mezi těmi, kteří zůstanou, a ne mezi těmi, kteří odejdou v době, kdy přijde tlak, krize udeří, svět se spojí a řekne, musíme uzdravit planetu, musíme pomoci, aby skončily pohromy, musíme se spojit jako rodina, musíme zachovat neděli svatou a přijít zpět k Bohu. Skvělé východisko z nouze zní i vypadá to dobře. Ovšem problém je, že to není v souladu s 10 přikázáními. A toto je předpovězeno v biblických proroctvích. Ježíš řekl v Janovi 14, 15. verši, jestliže mne milujete, dělejte co? Zachovávejte má přikázání. Tím konečným problémem není zákonnictví. Je to problém lásky. Milujeme našeho Stvořitele za to, co pro nás učinil? Milujeme Ježíše, který za nás dal svůj život? Jsme ochotni jej milovat a postavit se za něj a zachovat jeho přikázání bez ohledu na to, cokoliv se stane v tomto světě? To bude naše zkouška. A pokud nedokážeme stát teď, jak budeme moci stát potom? Potřebujeme stát teď a ti, kteří jej milují a zachovávají jeho přikázání, budou připraveni na verš 14 ze Zjevení 14. Po verši 12, kde je skupina zachovávatelů přikázání, kteří mají víru Ježíšovu, kteří následují Ježíše díky jeho milosti a lásce, verš 14 říká, a uviděl jsem, hle, bílý oblak, a na oblaku sedí někdo podobný synu člověka, na hlavě má zlatou korunu a v ruce ostrý srp. Ježíš přichází ve verši 14 vzít lid, který je popsán ve 12. verši. A my všichni můžeme být součástí tohoto lidu. Bez ohledu na to, kolik hříchů jsme spáchali, bez ohledu na to, jak jsme byli špatní, bez ohledu na to, jak daleko jsme od Boha odešli, Ježíš je nás schopen pozvednout. Ježíš je schopen nám odpustit naše hříchy. Ježíš je schopen změnit naše životy. Ježíš je schopen nás shromáždit zpět a provést nás. Haleluja. Někdy říkám, že před lety jsem tancoval na disco, kouřil, šňupal kokain, byl jsem židovská ztracená duše. Ale Ježíš změnil můj život. Změnil můj život a co udělal pro mě, může udělat pro tebe. Povím vám můj poslední příběh, který se stal téměř před 11 lety. Stál jsem na tomto pódiu a kázal jsem na poselství o soužení z knihy Zjevení. A najednou televizní monitory začaly blikat a byl jsem odvolán z této úvahy do nemocnice, kde moji těhotnou ženu přepadly nečekané komplikace. Chlapeček se měl narodit až za několik dalších týdnů, avšak lékaři rozhodli, že kvůli určitým problémům musí vyvolat předčasný porod. Takže následující noc, bylo to 22. července, téměř před 11 lety, jsem byl na operačním sále a slyším doktora, jak říká, 1, 2, 3, tlač. A potom jsem uviděl dítě, bylo zakrvácené, plakalo, křičelo. Vzali miminko a položili ho vedle mě na malý stůl. Díval jsem se na to nahé, zakrvavené tělíčko a řekl jsem, sete, sete, tady je tvůj tatínek. To jsem já, tvůj tatínek. A v tom se stala ta nejúžasnější věc. Malý set přestal plakat. Okamžitě. Dal si 2 prsty na ústa a dělal toto. Čekal na tatínka. A já vám řeknu, ten moment změnil můj život. Zamiloval jsem si to dítě a miluji ho dodnes. Za 2 dny mu bude 11. Hodně jsem o tom pak přemýšlel a říkal si, proč Seth přestal plakat? Proč přestal plakat? Řeknu vám proč. Protože znal tatínkův hlas. On znal můj hlas.
A tak já vás prosím, jestliže jste slyšeli toto poselství, slyšeli jste Bibli, slyšeli jste proroctví, slyšeli jste slovo Pána Ježíše Krista, slyšíte také hlas vašeho Otce? On k vám mluví, miluje vás. Milí bratře a sestro, jsme téměř doma. Haleluja! Ježíš se chystá přijít. Proroctví se naplňují přímo před našima očima. Bratře, naslouchej tomu hlasu. Sestro, promlouvá k tvému srdci. Miluje tě, chce tě, chce mě, chce moje děti, chce moji ženu, chce Seta, chce Aby, chce moji rodiče, chce tebe. Ježíš připravuje lid pro nebe. Naslouchejme jeho hlasu, dejme mu své srdce, svůj život. Rozhodněme se následovat Bibli a připravit se nejen na znamení šelmy, ale připravit se pro nebe. Přijde to brzy, ať nám Bůh pomůže povstat, zazářit, protože Ježíš brzy přijde. Amen. From this holy book, a promise caught my attention, a promise from Jesus, it's all about Jesus Christ, revelation of Jesus Christ. He said, blessed are those who read these words and hears the truth in this prophecy. Blessed are those who keep these words, for the time is at hand. The time is at hand. It's all about Jesus. Jesus Christ, revelation of Jesus Christ. Behold, he is coming quickly, and because of his great love for us, will you be Jesus Christ. Jesus, the Lamb that was slain, worthy is He. Blessing and honor, glory and power to the Lamb that was slain. Jesus Christ, revelation of Jesus Christ. He said, blessed are those who read these words and hears the truth in this prophecy. Blessed are those who words, for the time is at hand. The time is at hand. It's all about Jesus Christ. It's all about Jesus Christ. Revelation of Jesus Christ.
promlouvá Duch Svatý k tvému srdci dnes večer? Promlouval k mému srdci. Promlouval, promlouval a promlouval a jeho hlas je hlasitější, hlasitější a hlasitější. Tak to je. Jsme v závěrečných scénách historie tohoto světa. A máme nádhernou přednost být součástí hnutí, které Bůh povolal a přenese nás přes to vše. Do konce. Skloňme své hlavy. Pokud můžete pokleknout, někteří mohou. Pokud ne, zůstaňte tam, kde sedíte. Ale pokud můžete, poklekněte spolu se mnou. A modleme se spolu, aby Bůh dělal zvláštní dílo ve všech našich srdcích. Drahý nebeský Otče, drahý Bože, děkuji moc, že nám ukazuješ to, co se děje kolem nás, že jsi nám dal Bibli. Pane, ty víš, že jsme v boji. Jsme tady dole v boji se silami ďábla, se silami satana, který se nás snaží vysát pryč od tebe, přitáhnout nás k hříchu, abychom porušili tvé přikázání, spadli do studu a pocitu viny a byli zničeni. Ale ty nás, Pane, miluješ. Miluješ nás více, než si dokážeme představit, více, než kdy pochopíme. Sestoupil jsi až ze samého nebe, vzal na sebe lidskou podobu, narodil se jako malé miminko, s malýma rukama a nohama, vyrostl jsi a žil dokonalý, milující, svatý život. V Getsemane a na kříži jsi pak v agónii vzal hříchy celého světa a zaplatil jsi cenu. Zaplatil jsi cenu. A pak jsi vstal z mrtvých. Haleluja. Pane, teď jsi v nebi a jsi připraven se vrátit zpět. Závěrečná proroctví se naplňují všude kolem nás. Pane, otevři naše oči, abychom viděli. Otevři naše srdce, abychom cítili. Odpusť nám, Ježíši. Odpusť nám, že jsme tě nenásledovali blíže. Že jsme chodili cestami světa tak mnohokrát. Že jsme se chovali špatně. Pane, dáváme ti své životy. Odpusť nám, změň naše srdce, napiš svůj zákon lásky do našich srdcí. A pozvedni nás vzhůru. Pozvedni nás vzhůru, abychom stáli pro tebe a předali tvé poselství v těchto posledních dnech. Pane, připrav nás pro nebe. Připrav nás, abychom s tebou byli na věky. Modlíme se v Ježíšově svatém jménu. Amen.